ti to nahrává. Výborně, ty to můžeš ostříhnout, to je luxusní. Že jo, taky to máš takový, že jo, že potom ten obraz je větší, než vidím tady, že jo. Tak to máš to samý jako u mě u GoPro. Dobrý, jdeme na to. Raz, dva, raz, dva. Trošku nácvik, abych chtěl hasivky. Super. Bezvadný. Ahoj k superkáři. Chtěl bych vás tímhle videem pozvat na sobotu, která nás čeká. Bude to sobota 4.6.2022. Tudíž na to máte týden. Rozmyslet si, kam se půjdete podívat. A já bych vás strašně rád pozval na takovou jednu akci, která bude ve Vysokým Mejtě. Určitě spousta z vás už zná Vysoký Mejto a Sodomkovo Mejto. Je to to, kdy vlastně se nám ukáže na náměstí ve Vysokým Mejtě spousta aut a vozů kategorie a karoserie Sodomka. Takže je pro mě veliká čest, že mě letos pozvali, že můžu přijet. Takže dokonalý a co sebou, celkem nic, stačí dobrá nálada, občerstvení, všechno bude zajištěný, takže určitě přijeďte, nebudete litovat, bude tam možnost vidět muzeum, který bude otevřený a bude taky možnost vidět všechny vozy, budou projížďky RTOčkem a tak. Já se podívám, jestli tam nenajdeme na internetu nějaký plakátek, že by ho sem Pavlík vložil, ten to s těma videama umí. A já vám tohle videjko nazdílím k sobě, takže uvidíte taky. Takže těšte se a podpořte nás, bude to skvělý za týden na Sodomkově Mejtě. Takže za mě všechno a Pragám zdar!